Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u zpráv, které vysíláme ze studia Kladno. Dnes je 4.12.2020. V první části se podíváme na dvě zprávy z domácího ranku, poté přejdeme na informace ze zdroje Ruská Vesna a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Co hýbe českou společností? Že by ČT trpělivost přetekla. Šarapatka vyzývá poslance k odvolání Hany Lipovské z rady ČT. Členovi rady ČT Zdeňkovi Šarapatkovi podle svých vlastních slov již došla trpělivost a vyzval poslance k odvolání Hany Lipovské z veřejné funkce člena rady České televize. Uvedl to na sociální síti a zveřejnil vyjádření, které zaslal poslanecké sněmovně. Bylo by to jeho přání, zbožné přání, protože panu Šarapatkovi, kterého my pokládáme za člověka, který je vulgární, sprostý, arrogantní, jde o korýtko. Takže, co tady napsal? Zdeněk Šarapatka věnoval situaci okolo České televize svůj příspěvek na Facebooku. Ucho se utrhlo, trpělivost přetekla. Vyzývám poslance k odvolání Hany Lipovské z veřejné funkce člena Rady České televize, včetně konkrétního zdůvodnění. I jménem protestujících koncesionářů nebude sama PS, to zas bude v Lánech na blito. V uvozovkách viz porada Nachera a včera Kořánové z volebního výboru u Zemana. Náhodička, že jo, uvedl na sociální síti tento arrogantní sprosták. Ke svému postu připojil i několika stránkové vyjádření, které zaslal poslancům do poslanecké sněmovny. V něm Šarapatka píše, že se na poslance obrací s naléhavou výzvou k řešení situace, která je kritická. V radě České televize podle jeho slov dochází k nezákonnému jednání a protiprávním postupům konkrétních členů rady a tudíž k ohrožení nezávislosti veřejnoprávní televize. Konstatuje, že po půl roce po zvolení radní Hany Lipovské se ukazuje, že volba byla krajně nezodpovědná. Následně uvedl výňatek ze zákona číslo 483/1991 sbírky v paragrafu 5 odstavce 2, který uvádí, jakou funkci nesmí člen rady ČT zastávat či vykonávat. Cituji. Citované ustanovení zákona porušila inženýrka Hana Lipovská PHD dne 28. srpna 2020, když část členů rady ČT elektronicky obeslala výčtem svých požadavků na dozorčí komisi s jasně deklarovaným cílem získat u konkrétních pořadů České televize srovnání primárního a průběžného rozpočtu, detailní náklady na úrovni faktur, scénář pořadu, rozpočet pořadu, úplný natáčecí plán, smlouvy o dílo s autory pořadu, seznam interních a externích objednávek, kopie daňových dokladů při nákupu za hotové, honorářové vyúčtování, došlé faktury, dohodu o výrobě a další doklady o technickém a právním zajištění výroby, konstatoval Šarapatka. Uvedl, že se jednalo o 3 díly pořadu Fokus Václava Moravce a jeden díl pořadu Reportéři ČT. Právě poslední zmíněný pořad byl podle Šarapatky ten, u kterého primárně k porušení došlo. Cituji. Útok Hany Lipovské na samotný obsah reportáže Reportérů ČT o utajované židovské oběti udání v Lidicích během jednání rady ČT 26.8.2020 a její odvetná snaha prověřit výrobní náklady právě na díl pořadu kritický k její kolegyni z ISDE má navíc
zjevnou souvislost s faktem, že inženýrka Jana Bobošíková byla do července 2020 také předsedkyní spolku Českého svazu bojovníků za svobodu v Lidicích, napsal radní. Dále podotýká, že k porušení zákona došlo také u jejího podpisu u textu s názvem Stížnosti k Evropské komisi pro porušení práva Evropské unie. Ohrožení nezávislosti ČT, který adresovala Evropské komisi a který byl zveřejněn 29. listopadu tohoto roku. V neposlední řadě uvádí, že se Lipovská dopustila dalšího porušení, a to u její iniciativy, který vedla v uvozovkách k nezákonnému odvolání dozorčí komise Rady ČT dne 11. listopadu 2020. Cituji, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, tolerovat nebo dokonce ignorovat nezákonné jednání inženýrky Hany Lipovské PHD v Radě České televize samotnými zákonodárci by znamenalo popírat páteřní principy právního státu jménem svým, jménem protestujících televizních koncesionářů, vás žádám o neprodlené zjednání nápravy a odvolání inženýrky Hany Lipovské z veřejné funkce člena Rady České televize, uvedl závěrem radní Šarapatka. Tak vážení, to mě dostalo do kolen, hlavně když se tam pan Šarapatka ohání protestujícími koncesionáři. My jako koncesionáři žádáme, aby Sněmovna projednala naši žádost, aby odvolali pana Šarapatku, který dělá jenom ostudu a jde mu jenom o to, aby se udržel ve své funkci, protože už pomalu mu končí jeho funkční období. Upřímně řečeno, budu velice ráda, když tuhle kopající kobylu už nebudeme v Radě ČT mít možnost sledovat. A pak tady máme ještě další důležitou zprávu ohledně dnešního schvalování vládního návrhu zákona o vakcínách. Očkování proti covidu bude dobrovolné. Hrazené z pojištění schválili poslanci. Poslanci schválili vládní návrh zákona o vakcínách proti koronaviru. Umožní hrazení dobrovolného očkování proti nemoci COVID-19 z veřejného zdravotního pojištění a předpokládá také odškodnění za případnou újmu způsobenou očkováním. Stát přebírá garanci za toto očkování, uvedl ministr zdravotnictví Jan Blatný. V zákoně je tak i výslovně zmíněný nárok na případné odškodnění, pokud toto očkování někomu způsobí zdravotní újmu. Pro zákon hlasovalo 78 z 97 přítomných poslanců. Nepodpořili ho poslanci hnutí STAN, hnutí SPD a nezařazení poslanci. Nyní zákon projedná Senát. Podtitulek: Zákaz znevýhodnění pro neočkované neprošel o jeden hlas. Poslanci SPD neprosadili o pouhý jeden hlas pozměňovací návrh, aby nemohli být nijak znevýhodněni lidé, kteří se nebudou chtít nechat očkovat dosud představenými vakcínami proti COVID-19. Hnutí Tomia Okamury chtělo do zákona přidat, že neúčast na takovém očkování nesmí mít za důsledek omezení výkonu lidských práv a základních svobod ani hospodářských, sociálních a kulturních práv ve smyslu Listiny základních práv a svobod ani jakékoliv jiné formy diskriminace jedince neočkovaného takovou očkovací látkou. K tomu moje poznámka. Děkujeme vám všem v uvozovkách, kteří jste volili ve volbách do sněmovny malé straničky, jako je ANS, Rozumní, Solidarita a podobná uskupení, která odebrala SPD hlasy. Vy jste zodpovědní za to, že dnes nebyl tento důležitý pozměňovací návrh prohlasován. Co nás bude za to čekat v budoucnu, uvidíme příště, až budete volit opět. Zapojte svůj mozek.
Z mého pohledu je tato deklarace nadbytečná. Komentoval to ve sněmovně ministr zdravotnictví Blatný. Pro návrh SPD pak hlasovalo 47 z 25 přítomných poslanců. Bylo potřeba 48 hlasů. Úpravu vládního návrhu a přidání pojistky proti znevýhodnění lidí, kteří se nebudou očkovat proti covidu, nepodpořilo. ANO, ČSSD a šéfka TOP 09 Markéta Pekarová Adamová svůj návrh poslanci SPD zdůvodnili tím, že jejich obava je vyvolána nejasnými podmínkami, jak bude postupováno vůči lidem, kteří se nebudou chtít nechat očkovat dosud představenými vakcínami proti COVID-19, a to vzhledem k rychlému vývoji vakcín proti COVID-19. Panují rovněž pochyby o možných vedlejších účincích vakcíny. Dalším zneklidňujícím momentem jsou informace o tom, že někteří výrobci vakcín proti COVID-19 odmítají převzít odpovědnost za případnou škodu na zdraví způsobenou očkovaným jedincům, napsali do zdůvodnění svého návrhu. Poslankyně Karla Maříková z SPD poukázala na dřívější vyjádření Blatného, že ten, kdo bude očkován proti COVID-19, bude v uvozovkách zvýhodněn. Obrátila se proti tomu, aby vznikly dvě kategorie lidí – očkovaní a neočkovaní. Zvýhodnění je dáno samotným očkováním, opáčilý Blatný. Například, když člověk pojede do rizikové oblasti. Policisté budou moci pomáhat ve věznicích. Podtitulek takhle zní. Další schválený vládní návrh umožní pomoc policistů ve věznicích v případě personální krize u vězeňské služby. Poslanci zrychleně schválili i návrh, který umožní některým medikům zastávat v nemocnicích pozici praktické sestry. Dosud mohou medici pracovat jen jako sanitáři nebo ošetřovatelé. Podle schválené novely zákona o zaměstnanosti nebudou muset firmy, které zaměstnávají postižené, ani v příštím roce dokladovat úřadům práce svoji bezdlužnost, pokud budou v době nařízených omezení proti šíření koronaviru žádat o příspěvky na jejich zaměstnávání. S příspěvkem budou moci čerpat i peníze z programu Antivirus. Všechny tyto zrychleně přijaté zákony nyní projednává Senát. Takže vážení posluchači, nebyl to jenom jediný zákon, bylo jich víc, jak jste mohli slyšet. A co k tomu dodat? Naši v úvozovkách hrdiní poslanci se zase jednou zatřásli strachy a nedokázali prosadit dobrou věc. V druhé části bleskových zpráv se podíváme na fotku od Boženky Weitingerové, která čerpá ze zdroje Ruska je vesna, a fotka je z 3.12.2020 z nočních hodin. A máme tady první zprávu. Vakcíny se staly hlavním cílem organizovaného zločinu. Varuje Interpol. Falešné vakcíny jsou rizikem pro zdraví a dokonce i životy občanů. Potřebuje vůbec Ukrajina Donbas, když ho systematicky likviduje a odtrhává od sebe, bylo zveřejněno kompletní znění projevu Vladislava Dejněgo v Radě bezpečnosti OSN. Trump prohlásil, že přepočítávání nezákonně vhozených hlasovacích lístků musí pokračovat. Úřadující prezident USA Donald Trump poskytl takřka hodinovou tiskovou konferenci. Oděsa v ohrožení, čím je pro Ukrajinu nebezpečné obnovení nebo rozmrazení konfliktu v Podněstří, prohlášení nově zvolené moldavské prezidentky o nutnosti stažení ruských mírových sil z Podněstří vyvolalo velký ohlas. Série výbuchů a velké ztráty mezi ozbrojenci ukrajinské armády. To jsou dvě hlavní témata pravidelné zprávy o vojenské situaci v Luganské republice za uplynulý den.
Jaká je budoucnost Ruska? Budoucností je hned několik a jsou dost různé. Záleží jen na nás. Je to soubor ekonomických, vojensko-strategických a dalších v uvozovkách budoucností. A záleží na tom, co si z jednotlivých budoucností namícháme, prohlásil Andrej Kortunov ohledně své představy o budoucnosti Ruska. Ve Francii navrhli vystoupení z NATO. NATO má jediný cíl sloužit ekonomice USA. NATO absolutně nepomáhá Francii chránit její suverenitu. Paříž může dosáhnout daleko lepších výsledků v oblasti kontroly jaderných zbraní, když bude spolupracovat s Ruskem a ne s Washingtonem, protože Američanům jde výhradně o jejich vlastní zájmy, prohlásil Jean-Luc Mélenchon. Kyjev hodil v OSN Moskvě rukavici. Stálý představitel Ukrajiny Sergej Kyslica obvinil Stalina ze spiknutí s Hitlerem. Společně prý vypracovali plán na obsazení sousedních států. Podle jeho slov byli prvními oběťmi Poláci a Ukrajinci. Sovětská vojska prý zavraždila tisíce Ukrajinců během okupace a pak během ústupu v roce 1941 ještě likvidovala důležitou infrastrukturu ve městech ještě před útokem nacistů. Patrně se jedná o pokračování série idiotských, v uvozovkách historických, výroků zahájené Jaceňukem, který ještě jako ukrajinský premiér pro německou televizi prohlásil, že Rusko v roce 1943 napadlo Ukrajinu. NATO posílí svou přítomnost v Černém moři, informoval o tom generální tajemník NATO Jens Stoltenberg. Biden si už vybral kandidáta na funkci šéfa CIA, píše The Wall Street Journal. Bývalý poradce prezidenta Obamy pro národní bezpečnost David Cohen dříve tuto funkci odmítal. Dluhy za energie na Ukrajině dosáhly obludných rozměrů. Před rokem Zelenský sliboval, že ceny tepla se sníží o 50%, ale realita se ukázala zcela opačná. Dnes průměrná statistická rodina, tedy domácnost na Ukrajině, dluží za v uvozovkách komunální služby 3769 hřiven. V Rusku se nakazil opět rekordní počet lidí koronavirem. Co prohlásil nedávno zemřelý francouzský prezident Valéry Giscard d'Estaing o Krymu, když Roosevelt a Churchill v roce 1945 jeli do Jalty, rozhodně neměli pocit, že jedou na Ukrajinu. Biden prý bude trestat Rusko ještě tvrdšími sankcemi, prohlásil ukrajinský v uvozovkách specialista a poradce šéfa prezidentské administrativy Alexej Arestovič. Trump byl vyzván, aby vyhlásil válečný stav a nové volby. V ulicích USA sílí podpora stávajícího prezidenta. Aktivisté prohlašují, že v osobě Josepha Bidena na Spojené státy zaútočili komunisté. Podplukovník ukrajinské armády svým autem málem přijel spícího pohraničníka ležícího na cestě. Ten se pak vymlouval, že tam jen škubal trávu pro králíky. Tři výtečníci, tři země v OSN obvinili Rusko na základě vystoupení zástupců Luganské a Doněcké republiky. Vystoupení vyvolalo bouřlivou reakci. Tři světové mocnosti USA, Velká Británie a Estonsko vydali společné prohlášení odsuzující kroky Ruska. Moskva zahajuje vakcinaci proti COVID-19. V hlavním městě byl vytvořen technologický a organizační řetěz potřebný pro vakcinaci.
byly zveřejněny velké ztráty Azerbajdžánu ve válce o Náhorní Karabach. Ve válce zahynulo 2783 azerbajdžánských vojáků a přes 100 jich je nezvěstných. Ve vojenských nemocnicích se dosud léčí 1245 zraněných vojáků. U 103 padlých vojáků pokračuje proces stanovení identity. Zdravotnický sektor v Oděse je zahlcený. V nemocnicích leží živí vedle mrtvých, které nikdo neodváží. Byly zveřejněny příšerné obrázky z nemocnic. Jedná se o nemocné lidi s COVID-19. Lidé neumírají při pokusech o záchranu jejich života, nýbrž na chodbách, kde čekají, až na ně přijde řada. Ukrajinská armáda zahájila palbu na pozorovatele z Doněcké republiky. Od zdrojů v 36. brigádě ukrajinské námořní pěchoty se armáda Doněcké republiky dozvěděla o příčinách druhého ostřelování, které předcházelo incidentu. Hladoví v uvozovkách migranti z Rumunska terorizují zakarpatskou oblast Ukrajiny. Funkcionáři místní rady se snaží nalézt východisko ze vzniklé situace. Vědec spočítal cenu planety Země a dalších nebeských těles. Profesor Kalifornské univerzity vytvořil vzorec pro výpočet ceny exoplanet. Statisíce úmrtí na koronavirus během této zimy. Strašlivá prognóza pro USA. Podvodně zvolený prezident USA Joe Biden nedávno slíbil Američanům v uvozovkách velmi chmurnou zimu. Dodon zvítězil. Parlament Moldávie omezil pravomoci nově zvolené prezidentky Sandu. Usnesení rozhořčilo zástupce opozice, avšak zákon byl schválen a zrušit jej stoupenci Maji Sandu nemohou. Poslancem bývalé německé kolonie Namibie se stal muž jménem Adolf Hitler. Otec Hitlera obdivoval a svému synovi dal toto jméno. Ten se ale k nacismu ani k osobě skutečného Adolfa Hitlera nehlásí. Severní proud 2 bude dostavěn a Ukrajincům bude ouvej. Tranzit plynu přes Ukrajinu může spadnout na hodnoty, které nezajistí ani tržby, které by poskytly běžnou údržbu plynového systému. Dnes Ukrajina získává z tranzitu několik miliard dolarů ročně. Rusko chystá uznání Doněcké a Luganské republiky. Ječí v Kyjevě ukrajinská delegace v třístranné kontaktní skupině na minských rozhovorech křičí, že Rusko chce legitimizovat své loutkové režimy v Donbasu. Ve státním departmánu učinili prohlášení o Krymu. Zástupce státního tajemníka Stephen Biegun prohlásil, že USA nikdy neuznají připojení Krymu k Rusku. Některé potraviny mají značnou schopnost omezovat působení koronaviru a snížit tak jeho nebezpečnost pro organismus. Hroznové víno, čokoláda nebo kakao a zelený čaj jsou schopny blokovat SARS-CoV-2. Píše se o tom v časopise Frontier in Plant Science. Moldavský parlament schválil v prvním čtení zákon o statusu ruštiny a zrušil zákaz vysílání ruských televizních stanic. Pokud bude zákon schválen definitivně, ruština opět získá v Moldavii status jazyka pro mezinárodní komunikaci. V Lotyšsku začala válka proti tamním Rusům, probíhají domovní prohlídky a zatýkání. Teror proti ruské inteligenci v Lotyšsku pokračuje. Cílem je vykořenění ruskojazyčné žurnalistiky a zastavení nepohodlného tématu výzkumu holokaustu v Lotyšsku, napsal novinář Alexandr Medinský.
Nejvyšší rada Ukrajiny zakázala plavidlům pod ruskou vlajkou plout po ukrajinských řekách. Zákon podpořilo 276 poslanců, ke schválení stačilo 226. Irán má právo na pomstu. Rouhání se vyjádřil k vraždě jaderného vědce. Prezidenti Iránu a Turecka projednali dvoustranné vztahy a také vraždu iránského jaderného fyzika. Lukašenko nemá dost legitimity, aby mohl být prezidentem Běloruska, rozhodlo kanadské ministerstvo zahraničí. Informoval o tom kanadský minister zahraničí François-Philippe Champagne. Maria Zacharová poradila stálému zástupci Ukrajiny při OSN Sergeji Kyslicovi, aby nebyl troškař a svou ostudu dotáhl do konce a odpověděl na 4 její otázky. Ukrajina byla spoluzakladatelem Sovětského svazu, okupovala tedy sama sebe. Vnímá Ukrajina operaci z podzimu 1939 jako okupaci polského území nebo jako opětovné spojení ukrajinského národa? A kdy proběhla v uvozovkách deokupace Ukrajiny? Kdy odešla z Ukrajiny v uvozovkách okupační vojska? Nebo se snad ta v uvozovkách okupační vojska stala základem pro vytvoření současné ukrajinské armády? Americká stratosférická pevnost začala hořet nad Británií. K incidentu došlo po skončení mise nad Středozemním mořem. Francouzské národní shromáždění podpořilo rezoluci o uznání nezávislosti Náhorního Karabachu. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky od Boženky Weitingerové a my se podíváme na další část bleskových zpráv a sice zatočíme se na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. A jsme na politickém kolotoči, podíváme se na šéfku Evropské komise Ursulu von der Leyenovou. Titulek zní Ursula von der Leyen, spleť její protekce a korupce. Příspěvek napsal samozřejmě doktor Ivan David. Ursula von der Leyenová prakticky uprchla z postu ministryně obrany v Berlíně poté, co se konzultantská aféra v uvozovkách stala příliš nepříjemnou. Všechno to bylo hodně nahusto. Uši, jak se říká Uršule, udělala z bývalých zaměstnanců poradenských společností státní tajemníky, kteří poté nelegálně a bez předepsaného výběrového řízení zadávali svým bývalým zaměstnavatelům a dalším zakázky na poradenství v hodnotě několika milionů. Skutečnost, že syn von der Leyenové David jen tak mimochodem získal dobře placenou práci v jedné z těchto společností v San Francisku, měla její rozhodnutí v uvozovkách osladit. To vše je nezákonné, protože šlo o trestné činy při zadávání státních zakázek. Šlo o trestní obvinění politiků za zneužívání výhod a další trestné činy. Zkrátka šlo o spleť protekce a korupce, kterou si uši vytvořila na své ministerstvu. Nikdo však nebyl potrestán, protože politici v Německu nemohou být legálně napadeni, i když páchají trestné činy. To platí ovšem za předpokladu, že jsou jinak loajální vůči oficiální linii, protože rozhodnutí o tom, zda politikovi hrozí trestní stíhání, není v Německu na státním zástupci, ale na vládě. Poznámka redakce. Je tedy mimořádně roztomilé, když poslanci Europarlamentu Zdechovský, TOP 09 a Piráti posílají do Bruselu
paní von der Leyenové stížnosti na konflikt zájmu Andreje Babiše. V případě uši jsem to zde ukázal pomocí příslušných odstavců, ale jde to ještě dále. Němečtí politici pro sebe obecně legalizovali korupci a vytvořili vlastní odstavec v německém trestním zákoníku StGB. To vše není nemocná fantazie. Tak rozhodl také Evropský soudní dvůr v rozsudku z května 2019. Ale politici pochopitelně za těchto podmínek v Německu nechtějí nic měnit. Podtitulek Uši a BlackRock. V březnu podepsala Leyenová Evropská komise konzultační smlouvu se společností BlackRock. Veřejná ochránkyně práv EU, která to nyní velmi kritizovala, vysvětluje pozadí své tiskové zprávy následovně. Komise vyvíjí nástroje a mechanismy pro integraci environmentálních a sociálních faktorů do obezřetnostního rámce pro bankovní sektor EU. V červenci 2019 zveřejnila studii, která nastiňuje současnou situaci a identifikuje relevantní výzvy. V březnu 2020 obdržela 9 nabídek a zakázku zadala společnosti BlackRock Investment Management, jediné velké investiční společnosti mezi žadateli. BlackRock, jedna z největších investičních společností na světě, která také investuje velké množství do průmyslových odvětví, škodlivých pro životní prostředí a drží většinu v mnoha bankách, by tedy měla pro Evropskou komisi vypracovat způsob, jak zajistit, aby se bankovní sektor EU v budoucnu více zaměřil na sociální a ekologické otázky. To by bylo jako kdyby organizátoři skandálu se skaženým masem napsali pokyny pro hygienický dohled. To je naprosto dada. Kromě toho, jak rovněž uvádí veřejná ochránkyně práv, Evropská komise obdržela 8 nabídek od poradenských společností, které nebyly investičními společnostmi, to znamená, že by neurčovaly budoucí pravidla pro svůj vlastní průmysl. Evropská komise ale shledala jako zásadní mimo jiné to, že nabídka BlackRock ve výši 280 tisíc eur byla nejlevnější. Pro změnu měla Evropská komise zájem o úsporu peněz. BlackRock by to určitě rád udělal i zdarma. Konec konců byla to jedinečná příležitost utvářet regulaci EU takovým způsobem, aby BlackRock mohl dosahovat obrovských zisků. Podtitulek Brusel a lobbysté. Kritici obvinují EU, že lobbysté jsou v Bruselu dlouho u moci a sotva můžete udělat cokoliv, abyste tomu čelili, pokud je možné, že ti, kterých se tyto zákony dotýkají, mohou psát zákony sami a dokonce za to dostávat peníze. Každý normálně uvažující člověk by si zaměstnal neutrální poradce a neudělal by z kozlů zahradníky. Dalším příkladem moci lobbystů, to je korupce v Bruselu, je bývalý komisař EU Oettinger, který je po 10 letech jako komisař EU v Bruselu dobře zapojen do všemožných sítí a nyní to chce finančně zúročnit. Ačkoliv po opuštění úřadu existuje 2leté období, během něhož musí být schváleny smlouvy s konzultanty, s lobbysty. Oettinger schválil už nyní až 13 smluv s konzultanty, s lobbysty. Evropská komise za vlády uši je velkorysá. Každý, kdo si pamatuje práci Oettingera jako komisaře EU, si nemůže pomoci, ale má podezření, že motivem lobbystických společností zapojit Oettingera není jeho brilantní znalost nějakého oboru. Jediným důvodem jsou jeho kontakty a jeho síť. Hovorově se tomu říká vata a nepotismus. Podtitulek jde o více než bilion eur. Uši se samozřejmě nestará o kritiku ombudsmanky, protože
to nemá žádné právní důsledky a už je to zná už z Berlína. Výsledky, které BlackRock v uvozovkách vypracovala jako konzultant, mají být nyní začleněny do předpisů EU. A existují proto dobré důvody, jde o pravidla pro zelený úděl, který UŠI s velkou pompou oznámila po svém nástupu do funkce pod dojmem božské Gréty. Tato záležitost srdce UŠI má hodnotu bilionu eur a UŠI se samozřejmě chce ujistit, že peníze půjdou správným lidem. A kdo to lépe zaručí než BlackRock? Už je také ve svém živlu, pokud jde o miliardy pro farmaceutické společnosti, protože má vyjednané smlouvy s výrobci vakcín, které zprošťují výrobce odpovědnosti za poškození vakcínou. Zaručují jim plnou zálohu, která je rovněž nevratná. Pokud by nakonec nemohli vakcínu vyvinout a smlouvy jsou utajovány, aby nikdo nemohl kritizovat podrobnosti těchto smluv. Konec konců UŠI můžeme slepě věřit. S penězi daňových poplatníků vždy zacházela velmi správně, takže nikdo nemůže přijít s nápadem chtít tyto smlouvy vidět, že? Kromě syna Davida má UŠI mnoho dětí, které všechny potřebují dobrou práci. S bilionem Green Deal a dvouciferným miliardovým darem pro farmaceutické společnosti by se mělo najít několik bank, farmaceutických společností, investičních a poradenských firem, které zaměstnají Uršuliny dětičky. Nabídka hezkých, nepříliš stresujících, ale dobře placených pracovních míst. A jako vedoucí Evropské komise má prakticky neodvolatelnou imunitu. Co by se mohlo pokazit? Vážení posluchači, to je poslední věta z příspěvku doktora Ivana Davida a zároveň tím i končí dnešní bleskové zprávy. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a tak jako každý pátek vám přejeme prožití pěkného víkendu. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.